Dobrý den. Já bych chtěl se pozastavit nad tím, že tady se mnohokrát nebo několikrát zdůraznilo, že ty byty v té Valentově přijdou o sluníčko. Kdo se tam podívá, tak vidí, že polovina těch bytů mezi 12 podlažními má chvíli sluníčko zapoledne přesně z těch míst, kde má stát 100-metrový barák. To za prvé. Za druhé, denně slyšíme, co se musí všechno udělat, jak naše populace stárne. Co doporučíte nám nebo mé generaci, která už do hostivaře do lesoparku neuteče, kde jí budete stavět barák, o kterém tvrdíte, že to bude 10%, ale o tom, co bude to parkoviště podzemí, kde to bude o mnoho větší, o tom nepadlo jediné slovo tady. O tom, jak se dneska staví, že tady místo okupantů v zeleným máme jiní, kteří jsou ochotni dělat soboty, neděle. My kam před nima utečeme. To je všechno. Já děkuju. Výborně. Pane starosto, já se vám chci omluvit, že vás tady nudíme takovou dobu a závidím vám, že máte takový dobrý aparát nebo telefon, na kterým si můžete hrát, což se vám docela dobře dařilo. Ale chtěla bych vám navrhnout a požádat vás, abyste vy i zastupitelé, kteří na nás naprosto kašlete, odstoupili. Nám by se tady lépe dýchalo. Děkuji. Voličková, jenom jak víte, že jsem si hrál na počítači. No, dívám se na vás, protože pan Kos mluvil tak nahlas, že jsem měla strach, že vás to bude rušit. Ale nemohla jsem ho požádat. Já vnímám, jak pana Kose, jak vás, tak jsem zároveň i zpracoval poštu, která mi chodí z úřadu přes ten. Ano, ale je to nevšeuměle, skutečně. Tak ještě buďte tak hodnej a zpracujte naši věc a vyhověte nám. Ale Šauer. Jo, děkuju. Další do diskuze. Jak jsem sledoval váš výklad ohledně půdorysu té stavby, tak to jsou samé nepravdy. Protože tam není vidět, například nebyl tam zakreslený výdech z těch garáží. A dále ty stromy, jak už tady se připomínalo, když tam bude 20 metrů jáma, ta se bude odvodňovat. To znamená, že ty stromy uschnou. Že nebudou mít dostatek vlády, nebo tam bude jezdit s cisternou každých 3 dny a budete je zalejvat. Budete je zalejvat ty stromy. A co, když bude taková jama, jestli na takovou jámu neplatí nějaký hornický zákon, protože to ovlivní i stabilitu našeho baráku. Že kolem 25 metrů od baráku bude jáma v prostředí, které bylo dříve močálem, tak asi ten barák spadne nebo se naruší. Už teďkon se tam propadává zem kolem toho baráku. Co až tam bude ta jáma? Vy nás vezmete potom k sobě na byt? Nebo postoupíte váš byt nám, aby jsme měli kde bydlet? No, dále bych měl, že jako mentorování zástupců starostou, myslím, že to není správné, protože to je protiústavní. Každý zástupce má právo slova kdykoliv a jakkoliv. To je všecko. Konstatuji, že diskuze tímto momentem končí, protože nikdo přihlášen není. Já jsem byla přihlášena. Já jsem na začátku řekla, že chci nejdřív vyslechnout odpovědní zastupitele, ale svého přihlášení jsem se nevzdala, pane starosto. Já vás tady ale nemám, vy jste se nepřihlásila do diskuze, když jsem přihlásila. Přihlásila, čekáte stejně. Dokonce jste mě
šatu.